Dobrý den, vítám vás v Praze v Hlubočepích, kde mám pro vás jedinečnou nabídku v této lokalitě. Ve výhradním zastoupení zde nabízím prodej družstevního bytu o výměře 70 m2, který se nachází v této budově se 6 byty. K bytu patří velká sklepní koje o velikosti 7 m2 a také zde máte jedno parkovací místo na pozemku pod uzavřením. A kdybyste nechtěli jet autem, tak 100 metrů je tramvajová zastávka Geologická, za 8 minut jste na metru B na Smíchovském nádraží. A čím je tato nabídka tak jedinečná? Máte zde ke společnému užívání obrovskou zahradu o rozloze 3500 m2 a jste jen kousek od přírodní rezervace Prokopské a Dalajské údolí. Pokud hledáte byt, ke kterému máte obrovskou zahradu a parkovací stání na pozemku a dostatek úložného prostoru, neváhejte a přijďte na prohlídku. Já jsem Svatopluk Fencl a budu se na vás těšit.